Takže jeli po příchodu na hřiště, si otočil zápas dvěmi asistencemi, s jakými pokyny si tam šel? No tak dneska jsem měl takové dobrá nalada, víš, jako všechno, já jsem cítil jsem pozitivně, ale jak já jsem šel na hřiště, bylo to už, já myslím, 75, ale jsem se moc věřil, že tenhle zápas můžeme to otočit, no a díky bohu, já jsem tam šel a podařil jsem se nahrát na dva góly a jsme vyhráli. Takže jsi měl hodně velkou motivaci, předpokládám, o to větší ta radost na konci je? Jo, měl jsem motivaci, nevím, nikdy já jsem takový pocit neměl a dneska jsem měl dobrou náladu a dobrý pocit a věřil jsem, že tenhle zápas něco může stát, takže já jsem moc rád, že takhle to dopadlo. V příštím kole nás čeká zápas na Slavii, který může být tedy klíčový. Jak už teďko se těšíš na ten zápas? Jo, tak na Slavii to bude, nebude, každý zápas není to stejný, ne? Nebude tak stejný jako tu. Jablonec tady přišel, hrajli na break a Slavia bude se snažit hrát její fotbal a my o tom budeme mít výhoda, protože my taky budeme kýt hrát, takže teď je to otázka, musíme mít stejný motivace a jsme připraveni na příští zápas na Slavii. I just saw that they go step by step back, you know, and I know we will get a lot of center. Just be focused for the good ball, the good moment. The moment came and I was here and I scored. So from the very good ball from Kayamba, so he came, he made two assists. So I'm happier. So to score and for the fans, for everyone, because it's important now to go to win before to go to Slavia. Were you awaiting that cross from Joel? I'm waiting for every cross, for every player. I just have to be focused, to be at the good moment, and try to be on the first on the ball. And I saw where the ball were, and I was here just to put the hand. So I'm happy, and I wanted to give my goal to Shohara, because even it's Sparta, we are not friends, but football it's football. So I wanted to give the goal to him and to this family.